U vás se dá udělat rezervace jak přímo přes vaše stránky, tak třeba přes službu Booking. Přemýšleli jste někdy opustit tyhle ty prostředníky? My jsme velký hotel. Ještě jsou kategorie malý hotel, střední hotel a velký hotel. Velký hotel je o 200 pokojů výše, a pak jsou mega hotely, a to je o 400 pokojů výše. Myslím, že v České republice jsou asi dva. Tak. Takže z tohoto uh, titulu my ty obchodní kanály musíme používat všechny. Nejde to říct, nebudu používat Booking, nebudeme tam uh, s ním pracovat. Opravdu je to jeden z kanálů, který využíváme. Snažíme se samozřejmě uh, tak, aby hosté chodili třeba i napřímo, protože když si zavolají třeba, tak už je takový osobnější, máme rezervační oddělení hotelu, uh, kde jsou kolegyně, kteří uh, jsou neustále od rána od 7 hodin na telefonu a uh, řeší s klienty požadavky, že přece jenom klient uh, nerezervuje ubytování u nás, ale tím, že už máme takový komplexnější služby rezortní, tak si zarezervuje třeba restauraci, zarezervuje si něco na spa, masáže, vany, zarezervuje si potom na večer bar, takže vlastně tohle je relativně rychleji potom vyřešit při té přímé rezervaci a přes ten booking je to přece jenom ubytování. Takže v tom je ta výhoda, potom samozřejmě dost hostů rádo píše e-mail, třeba nevolá, tak napíše e-mail, takže samozřejmě tam je taky, používáme, ty děvčata s tím pracují na rezervačním oddělení. a Funguje to velice dobře, ta naše reakční doba. A vidíme, že tyhle ty kanály v dnešní době opravdu rostou. A potom máme i náš web, kde samozřejmě taky si dá rezervovat, protože když už se podíváte, co všechno nabízíme, tak je tam ta možnost samozřejmě si napřímo rezervovat. Tak z tohle pohledu, no a to jsme taky hodně dlouho ladili, protože jsem se snažili být proklientští a to je takový můj přístup. Který by měl být, si myslím, podstatou toho hospitality, že je myšleno na toho zákazníka v první řadě a v čem má výhodu Booking. Když se člověk nad tím zamyslí, tak Booking má výhodu v tom, že opravdu relativně rychle si tu rezervaci vytvoříte. Podíváte se tam, nakliknete si termín od do, vyberete si pokoj, kategorii a dáte rezervovat případně, když už tam máte zadanou kreditní kartu tak je to opravdu jenom na tohleto kliknutí. Takže dejme tomu dva, tři kroky a máte rezervaci. Takže tohle bylo cílem třeba pro náš rezervační uh, web, kde u nás na webu, když si dáte rezervovat, tak přesně tohle ta platforma, která tam je a která běží, tak to jsme nastavovali v době covidový, jsme vlastně první v republice, co jsme ji použili, tady tu platformu a s tou firmou, že ta je ze zahraničí, takže jsme tomu kompletně dělali češtinu, tak aby ceny byly v korunách, žádný eura, protože když jste na české stránce naší webový, tak klient musí dostat koruny, když je samozřejmě ze zahraničí, tak když je z Německa a z Evropy, tak má eura, případně z Ameriky, tak má samozřejmě do takže jsou tam prostě, je tam i přepočet té měny, funguje to takhle. A zároveň je tam taky komunikace těch pokojů, a na dvě kliknutí si dokážete udělat rezervaci. Takže vidíme, že jakmile jsme to nasadili třeba tady ten hmm. náš jako nový řeknu to, v tou terminologii Booking Engine, tak rostou i přímé rezervace takhle přes web. Mm -hmm. Mě překvapilo to, jak jste zmiňoval, že ještě spousta klientů uh, takhle volá, že to řeší tu rezervaci přes telefon. Uhum. To jsou nějaký třeba zákazníci už třeba pravidelní, kteří tam často naštěvují, kteří už třeba i, se kterýma se můžete i znát, nebo, protože v dnešní době digitální si spíš představují, to, že spousta lidí právě to nakliká přes ten web, anebo přes, přes ten booking, nebo přes cokoliv jiného? No opravdu dost lidí, tak samozřejmě my tu jakou kategorii hostů máme jako velký rozptyl. Takže z toho titulu samozřejmě mladší generace tak preferují tady ten onlineový svět, ale starší generace tak ta preferuje třeba to zavolání, tu komunikaci osobní, no a relativně rychle v čase si všechno zařídíte. Jo, že ten náš přístup je takový, aby jsme to všechno zařídili na ten jeden telefon, pak poslali potvrzení a tím ten host má všechno vyřešený a nemusí dál nic řešit. Tak Opravdu si představíte, my jsme tady v tom studiu, ono to vypadá u nás na rezervačním oddělení podobně, akorát naše kolegyně mají takový na sobě headsety, tak aby se mohly pohybovat, aby nebyly furt jenom na tom telefonu s tím kabelem. No a je to, neustále vyřizují telefony, takže opravdu hmm. ano, funguje to na telefonu. A samozřejmě na rezervačním oddělení, rezervační oddělení pak komunikuje dál s recepcí, komunikuje s obchodním oddělením, máme v hotelu celkem 10 oddělení, takže to s, re s rezervacema a SPA, potom komunikuje s recepcí ještě pak je tam koncierž ještě, což je vlastně to, co je služba většinou těch pěti hotelů, že máte uh, přímo pozici konciér v hotelu, což je není klasický recepční, ale je to uh, kolega, který se stará jenom o ty hosty a zařizuje kompletně ten jejich pobyt. Jo, že mm -hmm. sežene autodopravu, sežene nějaký, zajistí nějaký fakultativní výlety, prohlídky, jo, že to není jenom o tom, co se děje v hotelu, ale i ten region a všechno dokáže všechno nabídnout a vymyslet ten pobyt na míru těm hostům, když přijedou. Mm -hmm. Jak jsem zmiňoval, ty stále hosty. Máte takové hosty, kteří se pravidelně vrací, ať už třeba jednou, dvakrát za rok, a vlastně mě i zajímalo, samozřejmě, jasně nechceme jmenovat konkrétní jména, ale spíše si ano nebo ne. A co tam ty, vlastně ty lidé jako dělají pravidelně, pokud je, tam asi to nebudou turisté, že? protože tu, by tu krajinu měli jako projít pro, pro, pro znovu už jako několikrát. No, je to všechno samozřejmě turista, ale každý host, jako který přijede, ale jezdí tam stále. Můžu říct, že máme jednoho hosta, který k nám jezdí řadu let a je to Dva, tři měsíce zpátky, a kde jsem mu předával takový dárek, protože už měl stý pobyt. Hmm. Uh, jo, opravdu a na každý pobyt jezdí uh, tři až čtyři noci, takže u nás tráví, a vždycky přijede, má to naplánovaný, tak samozřejmě Karlovy Vary nejsou jenom ta procházka mezi termálem a pupem, kterou opravdu zaberete je jedno odpoledne nebo jeden den, ale já sám nejsem varák, tak já jsem v Karlových varech čtyři roky, takže objevuju Karlovy vary a sám dávám osobní doporučení někdy hostům, kam vyjet se podívat, co je opravdu hezké. Takže když to takhle vezmete, tak já říkám takový, že Karlovy vary jsou taková tří až čtyřnoční noční destinace a opravdu si to můžete užít, protože už jenom to, že když přijedete k nám do hotelu, tak když tam strávíte jeden, dva dny jenom v hotelu, to skoro ani nepoznáte, ten čas hmm. tam strašně uteče a že těch služeb, co se tam všechno nabízí a takhle a pak když se jdete podívat ven, ještě když tomu zahrneme okolí, dá se strávit i týden a opravdu můžu říct, že se tam nebudete nudit a záleží i na té době roční, která je, protože teď paradoxně přes zimu jsme třeba udělali lyžování, nikdo si nespojí vary a lyžování. Přitom jsme udělali žárnu v popů, všechno tak, jak má být, jako samozřejmě se servisem pro klienty, třeba permanentku si vezmou rovnou na recepci a by nemuseli čekat fronty u pokladny, dokážeme tam i odvíst potom, ale na prvním lyžařském areálu plešivec je host za 25 minut na vleku od hotelu a na druhém na Klínovci za 35 minut. Takže opravdu je to v dojezdové vzdálenosti a tím, že pak večer přijedete, můžete jít do bazénu, dát si masáž, zajít si na drink na Becher's Bar, tak má to své kouzlo taky. No a přes léto samozřejmě teď nabízíme zase uh, s partnerem jedním uh, cyklistickým, tak nabízíme elektrokola pro hosty, protože zase hmm. Karlovy Vary jsou krásní, jak mají kolem sebe celou řadu vyhlídek, ale nevýhoda pro cyklisty je ta, že všechno je do kopce. <laughs> Takže opravdu radši nabízíme to, že tam je to elektrokolo možné, velice kvalitní, tak, aby hosté opravdu neměli problémy a mohli se v klidu podívat po těch vyhlídkách i na kole. <laughs> uh -huh. Tenhle host, který už tam byl postaje, je to, že po každé je ve stejném pokoji, nebo zkouší různé. Protože vy máte pokoje od 4000 až po prezidentské apartmá za 25 minimálně? Uh, má už uh, svoje. Uh, apartmá, který má rád, takže opravdu má stejné. Ale jsou hosté, kteří jezdí a jednou chtějí bydlet tady, jednou to vyzkouší tady a tak dál. Takže opravdu každý jsme unikátní a jak se říká 100 lidí 100 chutí, tak přesně tady to platí také.